Přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dnes si ukážeme první stříhání levandule. Vy, kteří jste si zakoupili v naší levandulové farmě ve Strání na podzim sazeničky, tak určitě vaše sazenička vypadá to. Zimu krásně přežila a je to prakticky její první stříhání. Tak si to předvedeme. Takže si ukážeme první levandulové stříhání tady této rostlinky, která je půl roku stará, tak určitě nebude ten střih tak razantní. Chceme do budoucna vytvořit bochánek. Tady stříháme opravdu tu jednu třetinu těch nových výhonků, kde máme vlastně i výhonek dřevnatý, taky s klidem ustřihneme, protože si tvoříme ten bochánek. Každého toho lístečku tu jednu třetinu ustřihneme. Tak a máme hotovo. Budeme se těšit, až s ním bude krásná velká rostlinka. Tak to je všechno z našeho levandulového jarního stříhání z levandulové farmy ve Strání a uvidíme se u dalšího videa. Naschledanou!